Lidstvo ztrácí kontrolu nad zemí a musí se usadit na vznášejícím se umělém ostrově. Bohužel ani zde nejsou lidé v bezpečí a korupce z červené hmoty je dostihla i tam. Je jenom na vás a na vaší policejní jednotce Neuron, abyste zachránili alespoň to, co z civilizace zbylo. To study the astral plane and work towards our future. The data you collect by defeating Astral Chain je hack and slash akční hra od Platinum Games, jenž mají za sebou podobné hry jako je Bayonetta 2 anebo Nier Automata. Děj se odehrává v roce 2078. Lidstvo bylo nuceno se odebrat na ostrov zvaný Megafloat. Zemi totiž ovládly chiméry a červená hmota, která mutuje lidi. Vy se ocitáte v roli jednoho ze dvou sourozenců v policejním útvaru Neuron. Váš úkol je přitom jasný: zničit všechny chiméry, které se dostanou na ostrov, a uzavřít brány, kterými se sem dostávají. A jak na ně vyzrát? Použijete jejich vlastní sílu. Máte totiž k dispozici ochočené chiméry na řetězu, zvané Legion. Boj proti chimérám je velice pestrý a zábavný a postupně se budete učit čím dál více komp a abilit, které pak můžete přiřadit svým legionům. Těch je postupem hry dohromady 5. Každý z nich je unikátní a má své vlastní schopnosti, které můžete použít jak v boji, tak při exploraci světa. Jeden ku příkladu umí vykopat díru, ve které může být něco ukryto. Další zase může zvedat těžké objekty a házet je po nepřátelích, anebo vám tím může zpřístupnit doposud neobjevenou cestu. Možností je mnoho a budete mít dostatek příležitostí se projít po ulicích města a důkladně ho legiony prohledat. Hra je rozdělena do 11 kapitol. Během každé můžete mimo hlavní úkol narazit na červené a modré policejní případy. Liší se primárně závažností a pestrostí. Je to vážně, jako byste byli policejní důstojník v ulicích. Můžete nahánět podezřelé lidi, pomáhat občanům s nalezením místa ve městě, anebo třeba léčit lidi nakažené červenou hmotou. Po každé kapitole se vám jasně ukáže, kolik úkolů jste již splnili a na jakou známku. Ke každé kapitole se poté můžete individuálně vracet i s novými legiony a dovednostmi a můžete ji dohrát na lepší známku. Co se týče obtížnosti, máte každou kapitolu na výběr zvlášť. K dispozici je tak casual mod, standard mod a po dohrání se zpřístupní i ultimátní mod. Navzájem se liší v obtížnosti nepřátel a také v počtu znovouživení, pokud zemřete. Pokud byste si vážně chtěli užít příběh naplno a štval by vás boj, můžete také zvolit i Unchained mod. V tomto módu se hra postará o veškeré soupeření za vás a nechá vás pouze koukat. V tomto módu máte navíc neomezený život. Postupem hry budete získávat skill pointy, speciální útoky a ability pro vaše legiony. Každého legiona si tím pádem můžete pestře vyladit dle vlastních preferencí. Navíc každému můžete i měnit barvičky. To samé platí i pro vás. A u policejních skřínek si můžete naprosto změnit svůj vzhled. A to i pokud to moc nebude zapadat do policejních norem. A aby toho nebylo málo, můžete Astral Chain hrát také ve dvou. Jeden z vás poté ovládá postavu a druhý jeho legiona. Tento mod je spíše takové zpestření. Je totiž v celku obtížné se sehrát pro dobré kombo a většinu kontroly má stejně první hráč. Hra vychází exkluzivně na Nintendo Switch. To umožnilo vývojářům ji plně optimalizovat pro právě tento hardware, v čemž také uspěli. Viděl jsem stabilních 30 FPS a krásné vizuály k tomu. Hudba i vzhledová stylizace je úchvatná a chvílemi máte pocit, jako byste sledovali anime ze světa japonských policistů v budoucnosti. Utvrzuje to i intro, které je úmyslně stvárněno jako anime opening. Platinum Games rozhodně nesklamalo. Téměř celý průběh hrou jsem se nestihl nudit, protože aktivity na mě číhaly za každým rohem. Jedna z mála věcí, co hře ovšem stejně mohu vytknout, je fakt, že kapitola se nedá dohrát na 100% hned, protože často v ní jsou aktivity vyžadující legiona, kterého ještě nemáte. Musíte se potom v budoucích kapitolách vracet zpět a tyto aktivity dodělat. Není to ale závažná výtka, protože to k dohrání hry absolutně není potřeba. Délka každé kapitoly a celkového děje mi také přišla skvěle naporcovaná a měl jsem odehráno za zhruba 18 hodin. Za skvělou kombinaci chytlavého příběhu, úžasné stylizace a hromady zábavného boje dáváme za tým Indiana 9 bodů z 10.